Ale pojď mu držet hlavu. Jo. Z kufru ještě dívej bata. Vydech. Můžem psát. Ten papel úplně, Max. Mám. Dobrý, takže mě hledá. Jo. Prosím tě, vezmeš tamhle nohy, nožičky, opasek. Já si vezmu hlavu. Já beru tady ze spoda u kafe. Tak já si vezmu hlavu, jo? Beru hlavu, jo? Tři, dva, jedna, jdeme. Jsme tady skvěle. Vyhodnoťte srdeční rytmy. Je to bomba? Bomba? Jo. Nebo co to je? Já to vím. Tak to je. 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 Tak to je.